Stejně tak jako druhou mocninu, tak i druhou odmocninu můžete počítat buď na kalkulačce nebo hledat v matematických tabulkách ale některé ty druhé odmocniny zvládnete odmocnit bez těchto pomůcek, což se vám bude hodit potom v přijímacích zkouškách, protože tam vám ani matematické tabulky, ani kalkulačku nepovolí. Teď jak to funguje? Takže druhá odmocnina, to je taková ta pacička. Když budu dělat třeba druhou odmocninu ze čísla 4, tak hledám číslo, který když vynásobím tím samým číslem, tak mi vyjde 4. Je to vlastně inverzní funkce k druhé mocnině. Takže já vím, že druhá mocnina čísla 2, 2 2 to je 4. Tím pádem odmocnina je 2. Když budu hledat odmocninu třeba ze 16, tak zase hledám číslo krát číslo, který mi dá tu 16. 4 krát 4 je 16. Protože 4 na druhou je 16, tak druhá odmocnina ze 16 je 4. Takhle to funguje u těch jednotný, jednoduchých čísel. Tohle je ten tahák, už jsme si to ukazovali u druhé mocniny, který dostanete u přijímacích zkoušek. Takže tím pádem, když budu hledat třeba druhou odmocninu čísla 361, tak tady si najdu, kde je těch 361 a vím, že to je ta devatenáctka. Jo? Všechny ty čísla, které tady nenajdete, které jsou mezi tím, tak ty se pak hledají právě pomocí těch matematických tabulek nebo pomocí té kalkulačka, ale to v těch příjmačkách nebude. Tak a teď, jak se to dělá, když jsou ty čísla zase větší a nebo naopak menší 0, něco třeba. Takže nějaké větší číslo dáme si číslo třeba 2500. Chci, abyste odmocnili číslo 2500. Vy si vezmete tu 25, tu umíte odmocnit, protože 5 x 5 je 25, takže odmocnit na 25 je 5. A potom za každou tu nulu, která vám tady zůstala, dáte jenom polovinu. Jo? Když jsme dělali druhou mocninu, tam se dával dvojnásobek těch míst, tady se dává půlka. Takže odmocnina z 2500 je 50. Nebo když bych chtěla odmocnit, třeba uh, takhle si dáme 16 900, tak zase vezmu jenom to číslo, to je těch 169. Tady vidím, že to je 13 odmocnina ze 169 a zase dám půlku těch 0, takže 0, tím pádem je to 130. Takhle to funguje. Kdyby tam byl lichý počet nul, tak vám to nepůjde, to nerozpůlíte a tím pádem zase vám nezbývá nic jiného než kalkulačka nebo tabulky. Tak, a jak to funguje s desetinnými číslama? Když budu mít například 0, a dáme sem 0, 144, tak zase vezmete to číslo, odmocníte tu 144, tady vidíte podle toho taháku, že to je 12. A teď napočítáte všechny desetiná místa za čárkou, za desetinou čárkou všechny, i ty, co jsem si tady už jako odmocnila, jo? takže to je jeden, dva, tři, čtyři a dávám polovinu, takže dvě, odzadu odděluju dvě místa, tím pádem to vypadá takhle, nebo kdybych chtěla odmocnit třeba 0,04, tak zase odmocním tady tu čtyřku, to je dvojka, 2 x 4 a měla jsem tady dvě desetiná místa, takže dávám polovinu, tím pádem dávám jedno desetiné místo. Zase, když tady bude lichý počet míst, tak vám to nepůjde takhle z hlavy, jo? Musí tam být sudý počet, abyste to mohli rozpůlit, ty desetiná místa. Tak, takže tohle je druhá odmocnina bez použití tabulek nebo kalkulačky.